Já jsem nejprve začala dělat loutkové divadlo a postupně mě začalo zajímat, jak to můžu použít se svými dětmi. Loutky, které jste mohli vidět v představení Tři přadle nebo i v ostatních představeních, tak si děláme sami. Vyrábí je povětšinou Zuzanka Vítková, což je členka teda našeho souboru, ale my jí zdatně pomáháme. Ona vůbec dělá, Zuzanka dělá vůbec celou scenografii, speciálně tohoto představení, to byl její nápad tahat vlastně všechny ty věci na nitkách a rozvíjet se to představení jako kdyby z kapec a z těch klubíček, že to je takové rozmotávané divadlo. Asi tak 5 let. Tři přadlny je vlastně první pohádka, kterou jsme společně udělali. A pak máme ještě Šípkovou růžinu. Hrajeme nejenom s maňásky, ale používáme i marionety nebo manekýny. To jsou loutky, které jsou vozené, vlastně jsou to jenom postavičky, které jsou animované. Používáme i plyšáky a spolu kde co. Vy jste a vy nejste mami. Ale... Co? Krásno. Tahle forma se mi zdá vynikající a pokud bychom přišli na správnou předlohu, protože všechna naše divadelní představení jsou autorská. To znamená, že si hledáme svoje předlohy, že nepoužíváme žádné původní scénáře. Tak pokud se nám přijde pod ruku něco, co by se dalo tímto způsobem zpracovat, tak určitě rádi. Než by děti reagovaly jinak, spíš si myslím, že to strašně záleží na tom, v jakém prostoru se s nimi setkáte a jaká ta skupina vlastně je. Rozhodně jinak reagují děti, když jsou v doprovodu s rodiči nebo dospělých a jinak, když jsou tam sami třeba. Myslím, že by divadelníci mohli dělat sociologické studie nebo radit rodičům, do jaké školy děti dát a do jaké ne, protože to se strašně moc pozná. Navazující díl na vyplétání panenek u tohoto představení vlastně vznikla spolu s tím představením. My jsme to s tímhle záměrem dělali, že jsme chtěli, aby si děti zkusili sáhnout i na ty vlny, i na ten materiál, nějak se s ním seznámili. Takže od samého začátku jsme počítali s tím, že bude k tomu také přidán vlastně ten workshop nebo dílnička pro děti. Mně se moc dobře tady v Olomouci v divadle hudby hrálo, to je potřeba říct, že to byla moc krásná atmosféra a že ty děti byly prýma. Přišly děti z různých škol, i postižené děti a musím říct, že ty představení byly krásné. Z mého pohledu opravdu tady bylo dobře, tak to mám ještě potřebu říct. Tak.